Pán režisér, máme to šťastie, že sa môžeme opäť baviť o pokračovaní veľmi úspešného seriálu Iveta, ktorý si získal naozaj množstvo divákov, nielen na Slovensku, ale aj v Česku. Možno nám skúste povedať, že na čo sa môžu tí diváci teda tešiť v tejto druhej sérii z toho vášho pohľadu? My sme s Petrem Kolečkem řešili hlavne to, že sme přemýšleli, co na té první sérii ty diváky zaujalo nejvíc. A jestli je to ta cesta za tím štěstím a ten svět těch modelek, nebo ta pohádka v té popelce, a nebo jestli je to taková ta nebrzdící komedie z východu. Já chci říct, že jsme netočili v Trebišově, ale ta určitá východňárčina, já si pamatuju třeba film Pásla koně na betoně a miluju třeba filmy Emina Kusturici, kde to taky v těch filmech nevypadá úplně jako v Srbsku, že ano? Ale a pak jsme s tím Kolečkem dospěli k tomu, že nejspíš to bude určitá jako energie právě tohodle toho, týhletý komedie, to, co se mu v Čechách osvědčilo v Mostu. Takže jsme řešili, jak tu Ivetu zase trošku srazit na začátek. Ale já nechci prozrazovat ten děj. Já si myslím, že publikum, který si oblíbilo tu první sérii, tak pokud na to měli rádi ten western, řekněme, nebo to neříkám přesně, pokud na to měli rádi tu komediální složku, tak jako myslím, toho humoru tam je furt dost. Romantika tam je taky. A myslím, že to ještě víc taková společenská komedie. My jsme taky trošku ten děj, což se ukáže za polovinou, posunuli do jaký blízký budoucnosti. Je to pestřejší než ta jednička v tom, že se tam jdeme na víc místa, je tam víc postav a je to delší. Uvidím, já se modlím, aby se to lidem líbilo. Já nevím, jestli se jim to bude líbit, ale nás to bavilo hodně a bylo vidět, že ty herci už je jim dobře v těch postavách. Že zatímco v té první sérii jsme to hledali a nebyli jsme si taky úplně jistý, tak tady prostě ty herecký výkony teď jsou ještě bych řekl suverénější. Keď spomínate tie herecké výkony, ktoré boli suverénejšie, tak čo taká napríklad Betka Ferencová? Pretože s ňou, keď sme sa bavili ešte pred premiérou tej prvej série, tak ona bola taká, že to je taká moja prvá herecká skúsenosť, že ja si úplne nesom istá, že aké to bude. A teraz, lebo mali sme už premiéru tej prvej časti, sme mali viacerý pocit, tí takí prví diváci, že ona je už naozaj taká, že už taká suverénejšia. Ako ste to možno videli vy? No tak tam to byl její debut, mezi tím něco hrála a taky Betce, nechce by to znělo nedžentlmensky, ale i když jsme točili tu první sérii, tak ona v těch 30 nebo 31, ona fantasticky samozřejmě hrála tu holku z Gimplu. Teď už hraje tu ženu, jo. A víš co, ona má to sebevědomí, že sama je výborná zpěvačka, tanečnice. A je to možná taky důkaz toho, že ty herci už ty postavy a ty charaktery prostě trefily. To se netýká jenom Betky, ale třeba Mariana Baloga, který hraje jejího tátu, tak u té první série byl vlastně tváří třeba tomu Ondríkovi nebo Maurery vlastně takovej, řekněme, měl trému. Ale teď táhne několik dílů, jako jo, prostě Michal Kyník, jako prostě ty herci tam vyrostly. Samozřejmě, že Zuzka Maurery, Ženia Líbezňuk, Juraj Duliak, jsou Dano Fischer, to jsou zkušený herci, ale myslím si, že tyhle ty lidi, kteří v té první sérii hráli první větší úlohy, že teď už se jim hrálo pohodlně. No. A taky ten Kolečko víc věděl, co si může dovolit, a že si může dovolit hodně. Takže taká ta kontroverzia zostane teda aj v tej druhej sérii, že bude to stále také trošku aj štipľavé, že čo takí Trebišovčania možno si povedia, keď uvidia túto druhú sériu? No tak ja myslím, že Trebišovčania už otrnuli, že pochopili, že ten Trebišov je to zástupně. Já jsem to tady říkal, jak ten Kolečko na to přišel, že jemu před obrazem bylo nějaký severomoravský hornický městečko, odkud pochází jeho žena bývalá česká mis. Aneta Wengerová, ale když to psal, situoval na to Slovensku, že to psal pro tu Jojku, tak říkal, co je takové jako nejdál od té Bratislavy, jo. Tak se podívali na mapu, říkali, tak jako z těch malých měst, tak asi Trebišov, jako jo, tam nikdy nebyl. Já jsem se tam měl podívat s kameramanem první série, Martinem Žaranem, který se tam narodil a vystudoval tam Gimpl,
a zjistili jsme, že tam nemůžeme točit, tam to vypadá výborně, že? Že on to napsal, jako kdyby to byl nějaký maloměsto a trošku romská osada, což jsou třeba Sečovce, tam poblíž, ale to je slam, to zase nebylo tématem a není tématem ani druhý série. Takže o Trbišově to opravdu není, jo. To je jako metafora vlastně nějakého místa na, jako na konci té země, odkud se ten člověk dostane do nějakého středu, jako jo. Ale kdyby tomu Kolečkovi někdo poradil jiný městečko, aby se to bylo jiný městečko, no. Ano, ale viac menej, možno aj oni sami pochopili, že to bola viac taká umelecká výpoveď a nie dokumentárny film. Určite, no tak hlejte, je to nadsázka, ale jako v tomhle to je, myslím, že ta komedie a ta určitá metafora je důležitější než nějaký místopis, protože samozřejmě kdo z Trbišova je, tak ví, že jsme tam točili, že tam jsou asi 4 záběry. Plus teď do té druhé série tam je taky pár nových záběrů, ale tím, že se to odehrává v blízké budoucnosti, tak jsou taky letecký záběry, aby nebylo poznat, že auta jsou současné.